Dnes v noci jdu na místo, které skrývá dávnou tragédii. Uprostřed lesa stojí kříž a jen kousek od něj někdo zemřel násilnou smrtí. Možná by se na toto událost zapomnělo, ale tato vražda změnila navždy historii celého Zlína. Já jsem mimo stezky a dneska se vydáme po stopách jednoho temného příběhu. Ještě než dorazíme na místo, povězme si ten temný příběh. Je 29. prosince 1867 a dva lidé, František Bartoš, který je Švec, a jeho známý Josef Brázděl, se vydávají na cestu do blízké vesnice, kde se konají trhy, a František i Josef Brázděl doufají, že tam prodají nějaké své zboží. Kráčí lesem a tu se Josef Brázděl schýbá pro poleno. František se ho ptá, na co ho má. A Josef Brázděl odvětí, že si z něj vyrobí cep na mlácení obilí. Oba pak pokračují dále. Ujdou však jen pár kroků a Josef Brázděl Františka Bartoše několikrát tvrdě udeří do hlavy a na místě ho zabijí. Kousek ho poodnese do blízké rokliny a přikryje ho několika větvemi. Pak vezme jeho boty, které chtěl František prodat, a kráčí dál směrem na trh. Později tudy kráčí jiný pocestný, který na zemi spatří krev. Pátrá tedy po okolí a najde tělo Františka Bartoše. Už mu není pomoci. Vše nahlásí četníkům a ti se pouští do pátrání. Záhy dopadají Josefa a obviní ho z vraždy. Hrozí mu provaz. Nakonec to pro něj skončí 20 lety těžkého žaláře. Hej!
Jsme na místě. Zde je ten kříž. 29. prosince 1867 se poblíž tohoto místa stala tragédie a byl zde zavražděn František Bartoš, zlínský ševcovský mistr. A já vám ještě dlužím vysvětlení, proč se tato událost tak nesmazatelně zapsala do historie města Zlína. František Bartoš byl totiž ženatý s Annou Bartošovou. Ta poté, co František zemřel, si později našla jiného partnera. Tím partnerem byl ševcovský tovaryš, který dříve pod Františkem pracoval a jmenoval se Antonín Baťa starší. Spolu pak měli 3 děti. Annu, Antonína a Tomáše Baťu, který, jak jistě víte, se zásadně zasadil o rozvoj tohoto města. A tak se tato tragická událost stala nesmazatelně součástí historie města Zlína.